Nutno říci, že nápad přednášet v těchto prostorách nám přišel šílený. To, že jsem v kostele, mi úplně vzalo dech. Chceme, aby tady v tomto posvátném prostoru, sakrálním prostoru tohoto chrámu, probíhal také dialog mezi námi lidmi. Když vás tady vidím, tak už si to umím představit. Ta dnešní společnost hledá nové vyprávění k tomu, co zná velmi dobře. Dneska hledáme vlastně nové naplnění toho nějakého lidského příběhu. Dnes spousta zaměstnání, masových zaměstnání, které za mého dětství vůbec neexistovaly. Proč je to tak důležité? Tam se musí něco podstatného probudit. Něco, co souvisí s domovem. I každá rodina má svoji vlastní kulturu. V každé rodině se jinak zachází s časem. Si najít čas jeden na jednoho. Prostě rodič, dítě, zažít spolu i něco malého. A ten vztah mezi námi dvěma se neuzavírá jenom na ono já a ty, ale je otevřený ještě i ostatní. Taková nejčastější překážka toho autentického setkání je strach. Ta péče o duši je dialogem, ta není nic jiného.